Tak to je ten závěr udělá nejvíc. Ne, to nechci. Cože? Kačko. Zajímavá se. No, když ve čtvrťáku to nejsem moc větší než vy teda. Jenom o hlavu. No tak já mám ten retardy, tak ty vole o 20 centiáků větší než já. Tak jo, tak na místa, jsme pojď prosím sem. Ondru, ty pojď vedle. Tak ty pojď sem. Ještě ale nevím, jak to jde. Takže, jste ready? Počkej, já vám řeknu, jo? Já pak vypadnu. Ještě první věc. Ano, ticho. No. Kde je Duben? Nebo někdo, vemte to světlo někam do prdele, prosím. No. Nedám mi. On si Ano. Kejtra vysadíme. Pro... Jo. To je Prokopák, až si uděláš ten závěr, tak řekni. Ještě třeba nastane, to by mi to nadat na kartu a ne na kazetu. To je teď jedno fakt jenom, ať víme, jak je to dlouhý. Ještě ne? No, je dobrý, můžem. Ne, tak, máš to připravený, Prokopé? Ticho, poprosím. Takže playback, akce. To počkej, ne, to znova. No, to je. Čísnice. Teď začínají vyhledávat. Tak, teď tam zpět. Druhý aut kuchař. Ty zavětříš. A jdeš za ním. Teď se pozastavíš na tom plagát. Ty se, sorry. A jdeš dál, Lucko, ty pořád jdeš. Jdeš tady. Znáte, kde je? Dál tu máš položit. Trochu na chvíli, že? Lucko, pořád jdeš, to znamená, že dáváš no, tak to ale můžu si narazit za chůze, že jo? Bez toho je za ní na naraží. Takže znova celý. Tohle to, já si myslím, že to bude rychlejší, co? Protože budeš rychlejší. Aha, a nebo můžeme udělat to, jako bylo v té reklamě. No, Matěj. Matějovi. Je to můžeme trošku zrychlit té části. No, to je taky možné. No tam půjde a teďka ty vlasy, tady. Ale zkusme to celý udělat jako rychlejš, to chození, jako aby se byl kratší dobu v té první místnosti. Čísnice. Koukáš, znova jde kuchař. No musíš to zacítit, jdeš. Teď se pozastavíš, podíváš se na to a jdeš. Teď je výbuch. Takhle tě. A teď ty hnedka jdeš. Zatruhláš. Jasně, už to chápu. Nebude vidět, že jo? Tam se můžou, takže můžeme zatáhnout ty bordelový záclony. Z druhé strany nemá ty notovou osnovu. Nebo co někde zkreslit nějakou figuru měl na ten nějaký veřejné vlečení, ale... Jestli to, tak to Hadry může to, že se to taky dala, tak... Cože? Takhle? Může mít Hadry a takovýhle. Hej, ty tam ještě na sedm místů To je Iris tady? Co? Iris nejsou. Jo, látky. Takhle to bude. Pravíme se. Teď to povím. Tady do 12 je to jenom běhat. Jo. Honzo, můžeme s tím světlem trošku blíž k němu? Jo. Já jsem si tak. A teď ne trochu blíže, aby bylo poznat. No a tak to pak stihneme tu obrazovku v tom, že jo? No, to je kasný. To tam No tak ale aby bylo poznat, že je to bez Jasně. obrazovky. Tak můžeme si celou tu akci.
No, Teď něco bude tak víš a motáš si. Ty zatím nic děláš nesli, jenom spolu, protože rukou. a potom řekneme akce, Teď jenom se přeskočíš ty jenom jak dostat. ty položíš pivo, což mi pišne, že jsi to uvaříš sám. Ty zde něco počítáš, že jsi ekonom. Já bych si něco A ty jsi elektrikář z pancí, takže si něco spojuješ a jakože takže vychází. Elektrikář z pancí, A Maki píše vyjmenovaná slova. Šebek je zmatený, je to elektrika. To je zmatenýho. No to takhle jede. O tu se starat není. Ne, to zůstane tam všichni na svých místech. A půjde, no. Budeme začínat. Neměl bych jít spíš dozadu? Protože oni se srazí. My se srazí a už tam bude strašně moc lidí a bude tam mrtvý místo na té Tak jo, kameře. dobře, to je pravda. Já si myslím. Ten problémové. Když si takhle děláme A já plácat, jdu jako za jako před kamerou. Ne, to dá někam do Jdeš prostřed. takhle, ale my jdeme s tebou, takže ty se na někoho. Teď to někam do prostředku, ne? Jak se No dole, takhle ti to tady podržím, jo? Dobrý. A teďka pojďte všichni na místa a dělejte, že něco děláte. jako vždycky. A ty pojď. Jako ve škole. S dovolením Honzovi. Jo. A můžu jít? A on je blbý, jak to nemá. To slejvej potom. Ty může být takový. Můžeš jít tak. Si děláte si na mě. Ne, hrozně vysoký. Takhle. Tak tu kameru musíš Je to ten Péťa. Škola nebo ty veď. Hej. Tak tu kameru dej z hora a jsme tam bude na co tam máš. Jo. A ty držu. No spíš ty. Ten zvuk je jak starec. Ne, je tam pár vibrací a šum tam, ale... Můžeš se na ní podívat, hlavně to kamery. Takže já se natlačím nejdřív, nebo už Ne, No takovou tak to máš jenom Víš, co první konkrétně. nejblížší toho stolu. A ještě se trošku skrč. Hele, co kdyby ona šla za ty nima? židli potom. Pak budu Když si vytáhnu tu kameru trochu nahoru. Tak já budu poškořit. Já už nemůžu být. Ale zase jak A co dám ty stoly no já ty, a tak Eva začíná tady, A já můžu s tou kamerou jít ještě trošku takhle a udělat to jakože takhle. takže ona by ale musela takhle tady projít. Myslel by kouřem. A každý by koukal přes rano. Ještě kouřem. Ona může jít na To. A tak a běž. Tudy. Za nima, no. Ano. On tam je v dým, tak ho můžeš třeba odhrnout ten dým jako... Teď máš na Maki, to je ta vpravo. Teď se podíváš jdou na truhláře. Můžu takhle jako hodně? Co myslíš? Může? Počkej, ještě jednou, já jsem nějak nedával pozor. Jestli se mám jako by na Můžeš, ale jestli tam budeš, tak tam buď třeba aspoň vteřinu. Dobře, A snaž se jít nějak jako rovnoměrně, ať ten pohyb Jo. je jako rovnoměrný. Takže ty tady koukáš na ekonoma. Jako mu tam můžeš takhle nakouknout, jako co tam dělá. No a teď tady máš teda který tam nejsou vidět. jo. No, takže by si se sedli za mnou do zádu, no. Ale vedle Marké, No, jasně. A teď se může jít takhle zajet. až ke zdi. No. Máme to na barvy? Franka červená třeba zkouže se ještě hodinou, jo. Udělej mu to jenom od půl, už mu to trochu zaváž a už mu to jenom dorazí. No, tak asi ne. Ale bez toho G's, bez té značky. Honzíku, a má se kouknout i na ní. Ještě tak dvakrát to dáváš. Na ní koukat nemám. No taky, na všechny. Jdeš a pomalu projedeš před kamerou. Tady před kamerou. Úplně se nejde. Úplně takhle klidně projdi přes tu nohu. Ticho! Ticho! Chlap. To je po 9. Akce. Nároveň. Tak. A takhle. To se zajímavý Běž. Zajímavý závěrec. A Lucko, pojď. Ano, jdu.
Já musím dojít také sem, aha. Prosím mě světlo ještě malinko, prosím tě. No a teďko jde. Jo, tam to trochu do ní najeď, a teď takhle to ní. Počkej. Tak to bychom na 6 mohli stát hodinu s tím světlem. Tak jo, pojď, asi si to sundej, pojďme to zkusit už na ostro. Tak všichni pojďte na místa, pojedeme ostrou. Pačko, tak ty stejně asi nebudou potřebovat, ono to asi nebude možné technicky. Tak teď to povarajte, no? Kačko. No, jestli tu máme tady tu obostranu, a teď to povarajte na ty rehy. Dobrý, tak pojďme se připravit. Tak. No, všichni se soustřeďte. On se k nám asi sejmí. Tak já začnu takhle tady. No. Ticho. Akce! Stop. Já se na to podívám, ale je to docela mám teď dobrý tím, že s Terikem, ne? Díváme. Fakt teď mám dobrý cestu. Mám plavku. Já se ní nepodívám očí, teď tam ani nejsem zabraný. Jako. No a mluv. Ale já nevím, Jsem? to slyšíš, jak mluvím, že jo? Já nevím, co, jak to mám. Můžeš jí prej nahoru, tam. Počkej, to nějaký debil tady hází sníh. Že mi to nenapadlo. Máme zdroj. Zkus něco říct, jenom jak půjdeme se to s tím. Chci dělat věci, které mě baví a být úspěšná. Proto jdu do odborného školství. Já od ní musím být dál. A trochu víc jako... Hele Kubo, a co kdybychom to udělali tak, že si tam stoupneš a budeš opravdu... Hele, co kdybychom udělali to, že si tam stoupneš opravdu ty a budeš opravdu zvukař. A budeš jí brát tamhle ze zadu. Budeme koukat všichni do kamery, ne? Prostě. No, Sníh tam není vidět. jakože Petra tam nebude. To tam není vidět. Už je detail. Slyšíš mě, Petra? No, slyším. Že ty tam nebudeš, bude tam Kuba. Kvůli zvuku, protože já potřebuji jít trošku dál, aby tam byl vidět celý ten štáb. Aby tam byl vidět celý